Je ráno na letišti v Hurghádě 6:01. 11:12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 letů. Hala naprosto úplně prázdná, nikde se nekoná, nikde nic. 6:02, letiště v Hurghádě, ve čtvrtek ráno. A míš tamhle sedí, jako míška. Kouká. Co ti táhne? Zase prázdno, pusto, lidi nejsou, zastání, jenom Češi. Takže takhle vypadá letiště v Hurghádě. Letiště v Hurghádě. 6:45 ráno ve čtvrtek. Přiletěla nám naše letadlo od letecké společnosti Fisher. A vzadu za tím letadlem jsou vidět hory, které se přímo zvedají takhle tady s Hurghádou. Krásně. Následuje poušť. Krásný pohled, protože je to nasvícený. Všechno, ty hory, takže je to nádherný pohled, ovšem to je ten důvod, proč tady pofukujou březnu studený větr, protože když zůstává dlouho sníh na těchto horách, tak zatímco v létě přes ty hory přefukuje žhavej vzduch, tak teď je tomu přesně naopak. Před halou stojí ještě jedno letadlo, ale je to veliká. Když jsme přiletěli, byl to tady hotový Babylon. Na obrazovkách se uvidět odlety. Do 14 hodin je pouze 7. A je jenom otázkou, proč je Hurgáda ve čtvrtek 6:48 6.3. takhle vylidněná. Turistů, kteří zde jsou to pouze Češi. Čeští turisté do Brna a do Prahy. Náš odlet na jednom z monitorů 7:30 FR 8434 Brno. Gate 05 on time. No, před chvíličkou začali odbavovat na letiště už do letadla, ale já jsem spěchal zbytečně, protože jsem si nevšiml, a tam jsem to ani nemohl vidět,
Takže ještě na odbavení čeká spousta lidí. Lenka sedí tam, dole. Jsme byli poslední, protože jsme seděli úplně na konci a z druhé strany se udělalo během cesty pánovi jednomu nevolno. Musela přijet rychlá pomoc. Takže opouštíme Boeing a vypravili jsme se směrem už na naše známé